Dobrý den, e-shopáři a všichni ti, kteří provozujete e-shop nebo děláte marketing pro e-shopy. Vítejte na videu, ve kterém si budeme povídat o funnel strategiích, ale ty funnel strategie budou speciálně uspůsobené pro e-shopy. Tak se v klidu se usaďte, popřípadě dejte si kafe a pojďme se na to podívat. Toto jsou vlastně ty funnely. Jak je známe, vy jako marketiáci o tom občas slyšíte a vy, kteří slyšíte poprvé, tak je to vlastně taková cesta toho zákazníka nebo cesta toho návštěvníka vašeho e-shopu přes nějaký proces budování důvěry až k nákupu. To znamená, my tady máme povědomí, to je to, když se spustí reklama v dnešní době, kdy vás lidi najdou třeba ve vyhledávací reklamě, nebo vás najdou někde v bannerové reklamě, nebo na YouTube kanálu, zachytí vás, navštíví váš e-shop, potom třeba zvažují, jestli u vás nakoupí a pak se rozhodnou a nakoupí. Víra slova funnel v tom slova smyslu, tak jak se bavíme v marketingu, vlastně překládá slovo trichtýř. A ten trichtýř znamená pojem, kdy nahoře je nějaké široké kolo, do kterého padají všechny lídy, padají všichni návštěvníci třeba z internetové reklamy a dole v tom nejužším prostoru vypadnou ty zákazníci, popřípadě ještě níž opakovaně nakupující na vašem e-shopu. Pojďme trochu do historie, jak se vlastně vyvíjela ta strategie funnel, ať už je to funnel e-shopu, funnel prodeju, funnel přímého prodeje. Tak vlastně začátky celé té strategie jsou někdy na začátku 20. století, okolo roku 1900, kde vznikl takzvaný model AIDA. My si k němu něco málo řekneme. Potom ten model AIDA byl trošku transformován v 50. letech do přímého marketingu, potom se objevil digitální marketing, a pak ten digitální marketing se rozvětvil na takové ty automatizace a dneska velmi oblíbená strategie, kde i ta AIDA se vlastně víceméně používá stejně, jsou takzvané ty komplexní omnichannel přístupy, to znamená více způsoby, jak oslovit toho zákazníka. Pojďme se na to podívat konkrétněji. Pojem AIDA je vlastně složení dvou anglických slovíček, které vlastně ukazuje smysl té cesty toho zákazníka. První slovíčko je pozornost, druhé je zájem, třetí je touha a čtvrté je akce. Pojďme se krátce zamyslet nad tím, jak vypadal ten model AIDA na začátku 20. století. Představme si, že je rok 1910 a je třeba prodat nějaké speciálně nové auto, které je na trhu. Jak fungoval tento model AIDA? Tak zaprvé vycházely víceméně jenom noviny a tisk a v těch novinách byly reklamy. Například tam bylo reklama na to auto, bylo tam vytisknuté s tím, že pojďte si třeba vyzkoušet nejnovější model nebo podívejte se, co ten model umí, jaké má parametry, do jakého se hodí terénu. A když ty lidi to viděli, tu reklamu, třeba ta reklama běžela měsíc v novinách a pak byla takzvaná druhá verze reklamy, která vysvětlovala některé ty, jak jsme si říkali, ty parametry, až po tu základní věc, co známe i dneska, když si chcete koupit auto, že navštívíte showroom a ten, kdo prodává auto, vám řekne, sedněte si do toho auta, poskytne vám ten zážitek, vy cítíte tu vůni, necháte se projet tím autem a na konci řeknete, jo, to auto je přesně pro mě. Takže vlastně tento model, těch čtyř slovíček, se v těch začátcích 20. století objevoval hlavně v novinách, kdy se postupně vlastně budoval vztah s tím zákazníkem skrz tištěná média. Okolo roku 1950 ten model AIDA se trošku mění a přidávají se k těm tištěným médiím, k novinám i katalogy, prodejní katalogy, které se posílaly lidem do schránek. Byla to velmi oblíbená strategie, někde funguje i dnes, převážně u té starší generace, kdy se lidem posílali do schránek velké katalogy, tlusté katalogy s nějakým zbožím, například někdo si objednal katalog na téma, třeba chtěl si koupit ledničku, tak mu přišel katalog s ledničkou, kde navazoval vlastně v tom kroku, si prohlížel ty ledničky, prohlížel si ty parametry, jo, sledoval, která lednička by se mu líbilo. Potom byla možnost zavolat, anebo tím, že oni dali adresu, tak někdo mohl navštívit nějaký přímý prodejce, navštívit toho člověka a tu ledničku prodat. Popřípadě mohli zavolat, domluvit se na nějaké ty parametry a jít se na tu ledničku někam podívat. Takže zase model AIDA, který byl trošku přizpůsobený pro tu modernější dobu, pro ty 50. léta. Na konci 20. století, od toho roku 90 a více, se na trhu objevuje internet, e-mail, tak se začíná rozvíjet digitální marketing, to jsou ty známé bannerové reklamy, kdy se platilo za to, že jste někde na webu měli nějaký banner na nějaké stránce,
Google začíná s vyhledávacíma frázema a lidé se začínají postupně zvykat na to, že si můžou něco objednat na internetu. Díky tomu, že se zároveň rozvíjí i e-mailing, tak začínají se tvořit první e-mailové strategie, kdy si ti lidi prostě něco objednají a pak jim chodí nějaké e-mailové informace z toho e-shopu, třeba pokud se jedná o e-shop, nebo objednání nějaké služby. A opět je tam ten model AIDA, kdy od toho zájmu, kdy třeba lidé něco vyhledávali na internetu nebo se dozvěděli od někoho o nějakém produktu a začali si ho vyhledávat, až po to, kdy ty lidi mohli zavolat, objednat si tu službu. Ku příkladu představme si software, v té době začínají v době internetu se hodně prodávat ty antivirové programy, takže někdo si objednal 14-denní měsíční verzi toho antivirového programu, kdy potom, když skončila ta zkušební verze, tak přišla nabídka si koupit licenci a může využívat ten program celý. Popřípadě pak ještě začaly vznikat takzvané ty poprodejní strategie, když si někdo nekoupil tu oficiální licenci, tak chodili mailem nějaké nabídky třeba se slevou. Takže to je ta doba digitálního marketingu, kdy se ten model AIDA přesunul někde tam ven na internet. V novém tisíciletí, po tom roce 2000, začínají jakoby narůstat softwary, které dokážou automatizovat ten marketing. To znamená sbírat data o těch zákaznicích, ať už je to na základě prokliku v nějaké mailingu nebo návštěva nějaké stránky. A postupně ta segmentace a personalizace začíná přibývat na významu. Po té době začínají vznikat ty strategie, které známe dneska vy pro ty, co máte e-shop, víte, že to jsou ty opuštěné košíky, kde se začalo doměřovat v kterém kroku opuštěného košíku. V té době, krátce potom, myslím, že v roce 2005, začíná fungovat víceméně i Facebook. Facebooková strategie Metapixel, tenkrát Facebook Pixel, který vás trackoval, na základě toho bylo možné spouštět nějakou reklamu. Úžasná doba, ale opět je to zase ten model AIDA v tom podnikání, který byl uplatněný na jako dohloubky toho celkového marketingového mixu. No a potom v roce 2010 a dál vznikají marketingové nástroje a způsoby propagace, opět je to model AIDA, ale na takzvané omnichannel, to znamená více kanálů. Jo, možná si vzpomínáte období 2014 a dál, kdy se hodně řešilo v Google AdWords a v Google Analytics cesta toho zákazníka, že si začal Facebook připisovat konverze, Google začal připisovat konverze, těžko se to dopočítávalo, tak se hledaly ty cesty, aby se přesně vědělo, že Google k té konverzi přispěl z 30%, Facebook třeba z 20%. Jo? Takže díky tomu, že se ty nástroje posunuli, že je více kanálový marketing v tom marketingovém mixu, zapojují se online reklamy, remarketingové nástroje, SMS marketing, různé widgety, různé pop-upy, různé upomínky, připomínky, tak díky tomu ten marketing se posunul dál. Ale opět je to model AIDA, nejprve být v tom obraze, vidět ten váš produkt, potom budovat vztah s tím produktem a s tou firmou a na základě koupit a popřípadě mít opakované nákupy. Když se bavíme o těch funnel strategiích, tak na internetu najdete i několik takových zajímavých praktických případů, kdy právě ty funnel strategie a ten model AIDA se postupně rozvíjel. Tady máme například jeden e-shop, který funnel strategie využil pro prodej takových těch cvičících trenek, šortek a triček. Pojďme se podívat, jak to všechno hezky nastavil a jak to ukazuje, jak do toho trichtýře nahoře šly třeba miliony lidí a dole vypadlo pár stovek objednávek. Tento e-shop se rozhodl, že bude cílit na publikum, které rádo sportuje, mají nějaké silové sporty, ať už je to prostě zvedání čínek, posilování. A tohle publikum si vyselektoval na sociálních sítích, popřípadě v reklamě a začal nabízet oblečení pro cvičení. A tak hlavním prodejem byly ty šortky, které měly vydržet hodně, nějak prostě jsme neměli zapařené. Jo, a krásně se cvičilo. A oni měli spuštěnou sadu reklam, kde vlastně zvyšovali povědomí o té svojí firmě tím, že ukazovali kvalitu těch triček, ukazovali, jak běží v té jakoby akviziční reklamě, ukazovali jednotlivé ty produkty, jak jsou kvalitně šité. Když někdo navštívil stránky toho, nebo i dneska, když někdo navštíví stránky toho e-shopu, tak pak se změní ta strategie, že ty akviziční reklamy se změní na reklamy, které mají pomoct zvažovat tomu člověku, aby si koupil ty šortky na ty cvičení. Tady vidíme nějaké reklamy,
člověka samozřejmě vypasovaného, který prostě trénuje, sportuje, jsou tam ty svaly spojované s tím materiálem pro ty šortky a pro ty trička. Zase model AIDA, krok jedna zaujmout, krok dvě zvažovat. V tom kroku dvě a kroku tři pak se ještě přitvrzovalo, kdy se dávaly samozřejmě nějaké slevy při prvním nákupu, tak jak to dneska znáte, nákup pop-up 100 korun slevu na první nákup, ale zároveň v tom kroku, kdy ten člověk třeba už byl připraven nakoupit, tak se ukazovaly parametry toho materiálu, kvalita toho materiálu a popřípadě nějaké výhody, když si koupí, já nevím, dvoje šortky, tak tričko má zdarma. Tím pádem je to opět ta funnel strategie, která vedla přímo k objednávce. Ale není to tak, jak dneska vidíme, že když někdo prodává šortky, tak si hodí prostě ty produkty do Google nákupu a čeká, že si lidi někdo si ty šortky koupí a ty lidi se jenom dívají třeba v těch Google nákupech podle ceny. Není tam v tom okýnku vidět ty výhody. Takže proto má smysl mít připravené, oni měli připravené speciální přistavací stránky, které nevedly na ten e-shop a na těch stránkách měřili chování. Kdo třeba scrolloval do 50%, tak se mu spustila jiná reklama, než ten, který scrolloval až dolů, proklikl. Takže vlastně ten trichtýř filtroval ty zákazníky a dolů propadly ty, kteří byli právě nachystani nakoupit. No a samozřejmě správný e-shop se nespokojí s tím, že je šťastný za jednu objednávku, protože v dnešní době, kdy ta reklama a proklik je drahý, tak kolikrát se stává, že nákup první vyjde tak draho, co se týče online kampaně, že tam máte třeba kladnou nulu jako zisk, teprve z opakovaných objednávek máte ten správný zisk, tak v tom kroku čtyři nabízeli ještě v tom kroku košíku, když už teda chtěl někdo nakoupit, některé produkty na upselling a cross-selling a zároveň potom v pravidelných intervalech lidem, kteří nakoupili, pouštěli ty stejné reklamy, aby jim zvýšili podíl těch opakovaných objednávek, koupili si další šortky, koupili si popřípadně nějaké kvalitní trička a další doplňkový sortiment. Takhle funguje funnel strategie a systém marketingu AIDA přizpůsobený pro e-shopy. V další části videa si budu povídat s Matějem z agentury Nejprofici, kde probereme jejich strategie, funnel strategie na jejich projektech. Tě vítám, ahoj. Ahoj, ahoj, Stando. Prosím tě, ty si máš spoustu projektů, které se věnují právě strategii ne pro e-shopy, ale prodej třeba dražších produktů. My už jsme avizovali, že se budeme bavit o mobilních domech, jak se dají prodávat jakoby tou funnel strategií. Můžeš k nám k tomu říct, kde jsi shledal inspiraci, jak to máš nastavené a diváci pak uvidí na pozadí tvoji prezentaci, takže já to potom přepnu. Jo, super. Děkuji ti za slovo. Skvělá otázka. Když jsme se zamýšleli, jakým způsobem tím marketingem postupovat trošku jinak, než jenom klasická reklama na weby a pak prodej z toho webu, tak jsme zjistili, že lidi postupují samozřejmě nákupníma fázema. Takže se rozlížejí, přemýšlí, pak teprve konají. A samozřejmě tam ještě nějaká péče. Takže když jsme si klienty rozdělili na dva segmenty u prodej mobilních domů, tak jsme si ten obchod rozdělili s těma funnelama, neboli obchodníma trichtýřema, tak jsme tam přišli s jednoduchou strategií, kde člověk měl obrovskou výhodu a majitel, že postavil na konci hradce, tak postavil showroom, což znamená, že on tam měl tři mobilní domy vystavený pro ty lidi, aby se na to mohli podívat. A potom si k tomu samozřejmě řekneme i nějaký detaily, jaký cesty přes katalog, email marketing, až získání člověka na showroomu a co se dělo i na showroomu, aby my jsme to potom, ty informace, mohli zpětně využít na reklamy a vrátili jsme se opět na začátek a optimalizovali a vylepšovali. Takže je vidět, že jsme nešli na přímý prodej v reklamách, ale udělali jsme si jednoduchou cestičku pro ty lidi. A to jsme si hlídali, měřili a optimalizovali. Ty jsi řekl jednoduchou cestičku, jako to znamená lineární jedna cesta, anebo jak to už je to ten pavouk, který je nastavený? Jo, ano, ono to znělo jednoduše, ono to ve výsledku jednoduše vypadá, ano, v vozovkách, ale ve výsledku je to dost náročný, protože tady ten celý proces přes ten showroom, katalog a email marketing, který si řekneme, tak technicky a ještě v reálu potom na tom showroomu, co se dělo, to je i zajímavý.
něco zjistíme, tak je, ano, je to náročný a prosím tě, trvalo nám to odhadem 7 měsíců, to bylo, takže skoro 3/4 roku, než jsme navýšili prodej mobilních domů o 33%, tak to trvalo 8, 7 až 8 měsíců. Prosím tě teda, pojďme se podívat na tu funnel strategii, tak jak to bude postupně. Kdo je na vrchu, koho jste tam lili do toho funnelu, jaký to byli zákazníky a jakými akvizičními cestami jste šli? Super, dobrá otázka. Hele, prosím tě, my jsme to udělali jednoduše, protože klient už měl data, věděl personu, kdo to je a my jsme si, že je to střední firma o 5 lidech, tak jsme si to rozdělili na dvě persony, aby jsme to měli jednodušší a první persona byla klasická rodina. Takže to byl muž a žena, většinou to byl pár anebo manželé, kteří měli jedno až dvě děti. A těm jsme šli a postupovali jsme jednoduše přes Google Ads, takže Google AdWords, klíčová slova, bannerová, klíčová ne slova, ale bannery a samozřejmě ještě remarketing spojený s YouTubem. Druhá skupina byla zajímavá a byli to investoři. To znamená, že tady ty investoři byli ochotní nakoupit i dva domy během 3 let v průměru. Takže to potom využívali, když měli pozemky své vlastní, ty podnikatele a investoři, tak to potom dávali na pronájem těm lidem, což byla další velice zajímavá skupina, protože má peníze tyhle ty investoři. Takže jsme si to rozdělili na dvě tady ty skupiny a postupovali jsme jednoduše. Pro tyhle ty skupiny jsme vlastně vytvořili katalog, co měl ten klient na webu. Měl dva katalogy, protože prodával dva typy mobilních domů, které měl i vystavené na tom showroomu, tak jsme pro ně připravili katalog. Takže my jsme na Google AdWords, když jsme začínali, tak prosím tě, my jsme šli na klíčová slova, jako je mobilní dům, celoroční, kolaudovatelný a tak dále, Mobilheim. Takže šli jsme i takhle po značkách. A nakonec jsme zjistili, že není dobrý propagovat vyloženě ten prodej, ale my jsme v reklamách, v nadpisech prvních, měli už rovnou ten katalog. Takže představa jenom příkladu. První nadpis byl mobilní dům a druhý nadpis byl stáhněte si katalog zdarma. S tím kontaktem jednoduše se pak pracovalo v té e-mailové databázi, takže jsme tam vytvářeli automatizace a my jsme se v té automatizaci, prosím tě, zaměřili na tu otevřenost toho e-mailu. Takže než jsme pokračovali v té automatizaci dál, tak jsme testovali různé předměty, texty, e-maily, tak, aby jsme se dostali na začátku do co největší otevřenosti toho e-mailu. Takže tam probíhalo, řeknu, hodně velké AB testování, protože jsme chtěli vytěžit, když to řeknu zjednodušeně, ty kontakty. Potom ten kontakt, jak nám propadával tím funnelem, tím trichtýřem, tak jak se dostal do fáze, že měl přečtený ten katalog, tak jsme čekali 3 až 5 dní průměru a přišla poděkování. A s tím poděkováním rovnou přišla i pozvánka VIP do showroomu. Tady jsme to udělali chytře, protože jsme to chtěli omezit, aby tam nebylo velký počet lidí na tom showroomu. Třeba vím, že v průměru, když přišlo více jak 30 lidí, tak už to byl problém. Takže my jsme to omezili na datum a na počet, aby to bylo, řeknu, pro ty lidi víc VIP. Ty jsi říkal jednu věc a pojďme trošku technicky, protože si to vyhodnocuješ. Jaká byla, dá se říct, jako konverzní poměr mezi proklikama a stáhnutí katalogu, než se půjdeme do té e-mailové strategie do hloubky? Bavíme se pořád té akviziční části, to rozdělování. Já to zjednoduším, nebudu říkat procenta a tak dále, ale příkladem ze 100 lidí, kteří se proklikli na ten web, tak si z toho 20 lidí až 25 stáhlo ten katalog. Takže nějaký přibližně 20%, 15-20% odhadem si to lidi stahovali. Já bych to ještě posunul, protože ty jsi řekl jednu věc, jak jsi zjistil, že přečetl katalog, jo? Protože Incomaker umí jednu věc, že on No. sleduje na webu délku, protože Incomaker funguje tak, že sbírá data o zákazníkovi, všechno se ukládá na kartě klienta. Takže třeba lead magnet, jsem pochopil, že to byl ten katalog, což je fajn, a ty si pak můžeš nastavit cestu. Jak jsi řekl, 3 dny potom, co jsi stáhnul katalog, tak vidím sledování, když otevřel ten katalog online, tak já tam můžu sledovat v Incomaker, jak dlouho tam byl. A když vím, že tam byl víc jak 5 minut, tak už vím, aha, že se tomu věnoval. A na základě toho můžeš tvořit speciální segmentace, byl tam míň jak minutu, to znamená, že ho to nezajímalo, spustit ho do jiného kanálu retenčního, než ten, který byl 5 minut. Co si o tom myslíš?
Ne, to je skvělá, to je naprosto skvělá pomůcka, protože já vím, že tohle z toho ty e-mailové nástroje vlastně nemají a tím to posíláš ještě na vyšší úroveň. Takže tady se vlastně dostáváme ještě do podrobnější segmentace, protože já když si můžu určit ten čas, jak dlouho tam trávil ten člověk, tak na základě toho můžu i dobře odhadnout, že ho to více nebo méně zajímalo. A takže tam můžu mít ještě vlastně čistější a zdravější databázi. To se mi hodně líbí, to, že máš zdravější a efektivnější databázi v tomhle případě. Takže nemusíš pálit čas a kontakty potom. To je hezký, to je dobrý, to je skvělý nápad, tohle to. Právě, jo, že ty třeba můžeš dokonce v Inkomajku sledovat i tu cestu toho zákazníka, kdy ty si vlastně, protože my se budeme bavit, že v určitém kroku to není jenom online strategie, ale jde do toho i offline strategie a tam už přistupují lidi, obchodníci, majitelé té firmy, které potřebují ty lidi pozvat, to je jakoby další část. Takže ty vlastně můžeš si ty zákazníky nebo ty návštěvníky, budoucí návštěvníky toho mobilního domu modifikovat podle nějakých proměnných a dokonce můžeš sledovat, jak dlouho byl celkově na tom webu. Říct si, byl-li tuhle tu dobu, ale nepročetl e-book, nebo ideálně by bylo, nebo ten katalog, ideálně by bylo, pokud neproklikl, budeš tam mít nějaké aktivní odkazy na té stránce v PDF-ku, tak jestli neproklikl na nějaké odkazy, tak znovu byl na katalogu, ale nebyl na stránce té a té, spod jinou segmentaci. Takže ty si vlastně té firmě můžeš díky Inkomakeru jakoby to nastavit tak, že fakt nebudou chodit 30 lidí, tak jak to teď třeba si říkal, že by se to mohlo stát, že tam dáváš tu časovou posloupnost, ale ty si to můžeš v Inkomakeru automaticky posunout, takže že Jo, podle vidíš. bonifikace se posune dál, takže ta schůz, i ten člověk, který má na něho kontakt, tak bude volat v ten správný zahratý čas. To znamená, můžeš vytvořit si událost. Byl-li někdo na katalogu víc jak 5 minut, Jo. byl-li na dvou, třech podstránkách, třeba věnující se byli na podstránce, domů si se mnou schůzku, ale nedomluvil, tak se to uloží do určitého segmentu a teprve pak se spustí něco. To je skvělý point, co jsi teďka řekl, protože my jsme samozřejmě připravili i potom podstránku, která se věnovala pouze showroomu. To znamená, že ten člověk neměl pouze pozvánku ještě předtím, než dostal pozvánku tu VIP do toho showroomu, tak jsme nejdřív museli ho dostat znovu na web, takže měl katalog a potom, když jsme viděli, že odklikl na odkaz, ale to jsme neměli časově, to neumějí ty nástroje, což je velká škoda za mě, právě co umí Inkomaker. A teďka si vím, že když máš podstránku toho showroomu, tak já bych si mohl naměřit rovnou i dobu, jak dlouho je na té podstránce showroomu a tím pádem vím ještě mnohonásobně lépe, co ten člověk, když je tam déle na tom showroomu a pročítá si to, celou tu podstránku, třeba 2 minuty, 3, tak má mnohem větší zájem, než ten, kdo tam je půl minuty, 30 sekund a tak dále. To je obrovská výhoda tohle. Takže máš ještě ve výsledku větší konverzní poměr, logicky ve výsledku, a to je obrovský plus. I kdyby to bylo o procento zvýšení konverzního poměru, tak je to třeba, řeknu, v tom počtu o 3-4 prodaný byty navíc, třeba i za ten rok. A to je v řádech prostě potom marže i 100 000 klidně. No, to je skvělý nástroj. Takže tam můžeš mít, jak na tom katalogu byli dlouho, jak byli na podstránkách a jak byli dlouho na showroomu. Skvělá věc za mě. Inkomikro má součástí i CRMko, takže Jo. když do toho připojíš právě tu cestu toho offline obvolávání, že třeba ta firma, my se o tom budeme bavit, jak to fungovalo, jak se domluvali ty schůzky, tak jsou tam i ty zápisy, můžou posílat SMSky z toho systému, nejenom jo, za 3 dny, už se na vás těšíme, jo, pošle e-mail s tím, že tam mají připravenou ten šampus. Po případě ještě bych do toho procesu, do té cesty zákazníka možná dál jakoby 3D prohlídku toho domu, jenom částečně, jo, že by si to ještě mohl Rozumím ti, vysegmentovat. rozumím ti. Byl, má katalog, byl na stránce, co se dá, a ještě si to prohlížel, tak si to ještě vysegmentuješ a můžeš prostě bonifikovat ho třeba právě, když udělá tohle, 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 tak zavolá obchoďák nebo někdo z call centra, zavolá a domluví s ním ty benefity, které má. Jo, tak to je velice chytrý, vidíš to, takže se tam do toho dají ještě vložit další prvky a další, řeknu, postupy nebo ten trichtýř v tom funnelu, tak se tam může ještě vlastně přidat. Ano, asi se tam bude méně lidí, ale za to ten konverzní poměr potom bude, řeknu, větší zase logicky, protože mám vytipovaný opravdu lidi. Takže ten obchoďák nebude volat úplně všem, ale bude volat, promiň, bude volat vyloženě jenom těm kontaktům, kteří byli na té 3D prohlídce, protože ten zájem a ta pravděpodobnost je mnohonásobně vyšší, když už si to 3D prohlížím. Jo, takže Ano. ještě mezi to vložit tady ten jeden krok. Vidíš to, skvělý point. Taky na Inkomaker, jak dělaný, určitě. Jsi řekl
že jste doposavat používali a používáte konkurenční nástroje. Vnímáš, že by si nějaký funnel postavil i s IncoMakerem, protože by se ještě budeme bavit o dalších výhodách, nebo pořád zůstaneš u těch nástrojů? Ne, rozhodně, to jako já to klientovi budu i doporučovat, protože tady se bavíme, a to je otázka i třeba na tebe, kolik je důležitých, ne důležitých, ale kolik je potřeba kontaktů, aby ten IncoMaker měl vlastně smysl. Jestli je to 1000 a více, nebo to stačí 500, nebo tam musí mít 2000, protože v průměru my jsme tam získali za ten necelý rok, jsme měli kolem 5, v rozmezí 5 až 6 tisíc kontaktů. Tak jestli ten, že vím, že to je e-commerce, ten IncoMaker, tak jestli by se tam takhle uplatnil na to rozdělení. Kolik je tam potřeba takhle těch kontaktů v tom IncoMakeru? To je důležitý spíš otázka. Je opravdu je potřeba hodně kontaktu, aby IncoMaker fungoval. Funguje to opravdu už od jednoho kontaktu. Fakt, jo. Takže se Ty nemusím totiž... omezovat, že to musí být 5 000 Přesně. a více. Přesně tak. Ty totiž, Aha. ten IncoMaker je postavený tak, že ta celá strategie je, že samozřejmě pokud máš platbu za pay-per-open, to znamená za proklik 70 haléřů, plus nějaký měsíční paušál, teď je to zatím 99 korun. Za pop-up máš třeba nějakou 5 korunu, za kampaň na sockách korunu. Jo? Takže ty můžeš fungovat na bázi, že půjdeš do pay-per-open, takže ty projekty můžeš stavit úplně od začátku. Ale když už potom třeba budeš mít hodně formulářů, protože právě předpokládám, že to bylo postavené na tom lead magnetu, tady si vezme, že máš 6 korun nebo 7 korun za IncoMaker za jeden kontakt navíc, tak když už budeš mít třeba, nevím, 200-300 kontaktů, tak se ti oplatí do tarifu do 5 000, který je pak jako hodně drahý, 1240 korun bez daně a vlastně od 5 do 5 000 vlastně budeš fungovat takhle. Tím pádem máš tam absolutně veškeré všechny ty, co se bavíme, ty cesty, ty možnosti, ty segmentace, personalizace, jo, je tam spoustu věcí, že třeba máš rovnou, můžeš IncoMaker si tvořit landing page vnitřní, na které si pustíš reklamu. Na druhé straně je tam strašně vyvinutý formulářový systém, který v podstatě ty nástroje, o kterých jsme se hovořili, mají většinou jenom že jméno, příjmení, e-mail, po případě datum narození. Kdežto IncoMaker má celý databázový formulář, takže ty si tam můžeš ty pole nadizajnovat, protože IncoMaker třeba běží i na vysoké škole v Praze, kde je prostě 20-stránkový políčka, když se někdo přihlasuje na vysokou školu, co chce vyplnit a tak dále. Jo. Takže ty formuláře by ti dávaly další jakoby význam. To určitě. Souhlas, ano. Jo, takže ty vlastně můžeš využít veškerou tu strategii úplně za minimum. Co se týče toho pop-upu, tak tam je druhá obrovská výhoda. No, jaká? Ty totiž můžeš ten pop-up zobrazit těm, které IncoMaker zná, aha, nebo které IncoMaker nezná. Jo? Jo, to znamená, jo. Nemám na něho cookiesko, nemám na něho ID adresu, nemám nic, nemám ho v databázi, nemám e-mail, tak vyskočí úplně jiný pop-up, než ten, který se tam vrací, tak ten pop-up nevyskočí. Samozřejmě, pokud to bude mít inkognito a tak dále, tak to samozřejmě vyskočí, že jo, to zase takhle ty technologie nefungují. Nebo ty dokonce můžeš na každou podstránku mít úplně jiný pop-up s jinou zprávou. Jo. Nebo můžeš, jo, a nebo můžeš, jdeme tomu, v cestě toho zákazníka, pořád se bavíme ještě online, jo, můžeš mít právě tu proměnnou, že je-li někdo na tvém e-shopu, teda na tvé stránce prodej domů, jo, mobilních domů, a bude tam ta proměnná. Mám na něho e-mail, vytestoval si, že má 5 minut, byl na tom katalogu, zároveň byl tam, tak jenom tomu člověku vyskočí pop-up. Jo? Hele, domluv si schůzku, jo, s videem, tady má šampus, jo, domluv si s formulářem a tak dále. Takže ty můžeš ušetřit práci těm obchodníkům, aby oni neaktivně volali, ale ještě si to selektujou. Jo? Takže pak budeš mít sekretářku, která zavolat 4 lidem a domluvit 3 zkusky, protože přesně udeří na hlavičku. Rozumím, takže ty ještě ten IncoMaker ke všemu, to řeknu zjednodušeně, šetří čas obchodníkům, to znamená, že vydělávají víc peněz a můžou se věnovat jenom tomu důležitýmu a volají, řeknu, horkému publiku. Takže člověka, který propadl tím funnelem nebo tím obchodním trichtýřem, propadl do nějaký úrovně a tady už vím, že má smysl zavolat a tomu člověku se věnovat už osobněji a vyloženě ho třeba pozvat i na ten showroom. A může to být i telefonicky, takže skvělý. Jo, ano, takže ještě šetří, že obchodníkům čas vlastně, IncoMakerem, což je hrozně důležitý point pro firmy a to veškerý, protože obchodník
a marketing, víme, nebo obchodní oddělení je v podstatě, nechci říkat drahé, ale je to velký náklad pro firmu. Takže šetření čas obchodníkům je jedna z hlavních položek, které bych hledal u firmy jako úsporu. Ale pozor, je tam možnost u každého e-mailu vysledovat nejenom, kdo otevřel e-mail, ale kdo proklikl. A teď si představ, že si vytvoříš strategii, jo, že pošleš nějakou kampaň a Inkomaker řekne, hele, těchhle těch 20, nebo se přihlásíš do reportu, podívá se prostě do té kampaně a vyexportuje si těch 20 kontaktů, nebo to řekneš obchoďákovi, vytvoříš mu CRM-ku úkol, volej jim, jo, reaktivuj je, jo. Takže i takhle se to dá jakoby znovu rozmíchat ten zájem. Takže si dokážu představit, že lidi, kteří nebyli na tom showroomu, po půl roce se spustí třeba 3 měsíce od poslední kampaně. Ty totiž nemusíš to dělat jakože kobercově, ale vytvořit si to mi i ostatní nástroje uvítací kampaň, která poběží třeba 2, 3 roky za sebou. Nebo si můžeš vytvořit kampaň v Inkomakeru, že každý leden 5. ledna v 7:45 automaticky Inkomaker spustí e-mail, jo, je nový rok, nový začátek, co takhle se přestěhovat, jo. Nebo ty můžeš dokonce v té cestě toho zákazníka dávat nějaké formuláře. My třeba máme Inkomaker hodně nasazený na e-shopech s hračkama, to je hodně oblíbené, s tím, že třeba na jednom e-shopu, který prodává hračky, má i síť obchodů, tak tam je strategie, že on dokončí objednávku první a na základě toho mu pak přijde poděkování a pop-up, teda formulář, hele, když nám dáš narození tvého dítěte, jméno, pohlaví, jo, tak my ti týden předtím pošleme nějakou nabídku. A oni mají nějaký klub, kde při narození dětí mají 10% slevu, takže přijde ahoj Stando, tvůj Vojtíšek má za týden narozeniny a vybere produkty, které si minule koupil, ten táta s mámou, a nabídne mu jiné produkty. A teď si Jo, přes... tak jo, Jo? chápu. Velice chytré, takže tam nemám, že ty klasické reklamy, ty znáš, že si něco koupím a pak se mi to samé ukazuje v remarketingu nebo to. A ty, takže jestli to chápu správně, tak mě oprav. Podle typu toho, co já jsem si koupil třeba před půl rokem, to je jedno, ale můj syn, že mu je 2,5 příklad, tak bude mít narozeniny. Takže ty dokážeš poznat, že ty výrobky, které jsem si předtím koupil, tak ty se vyloučej, ale typově podobné, pravděpodobné, které by mě mohly zajímat, tak ty se mi pak ukážou na ty narozeniny. Jo, představ si, že máš kluka, který má prostě začali dělat třeba ve 3 letech Lego, tak mu koupíš Lego 3 až 5 a za rok prostě nebo v 5 letech přijde Lego 6 až 8, protože to děcko samozřejmě jo. Takže, a když to je holka, tak zase chodí nějaké prostě panenky. A teď tuto strategii si přesuň, protože ty můžeš v Inkomakeru filtrovat lidi třeba na základě toho, co vyplnili. Jo, takže ty v průběhu té cesty toho e-mailu, ty samozřejmě si říkal, že používáš ty nástroje, tak podle triggeru, podle toho, kde ti klikne, tak si ho prostě přeřadíš, tak ty Jo, můžeš, přesně. přesně, jo, tak ty můžeš v podstatě mu poslat tomu člověku e-mail s vyplněním formuláře, chceš si domluvit online zkusku, teda chceš si domluvit zkusku, klikni, podpořit to a hned prostě si domluvit třeba přes Calendly nebo přes něco si hned domluvit schůzku, jo? Nebo zanech nám tady číslo. Protože dokážu si představit, že i ta funnel cesta těch domů, a to mi teda řekni, protože jak získáváš ty kontakty, aby jim zavolali té cestě toho zákazníka, protože já bych ti nedal e-mail, jméno a telefon. Telefon se dává po cestě toho zákazníka, takže když ty si toho člověka otrekuješ, hele, stál si katalog, byl tam 5 minut, jo, tak říká, hele, zajímá tě to, dej nám telefon, vyskočí a on se automaticky uloží do karty toho Inkomakeru a může se spustit i domluva SMS kampaň s tím domů si se mnou prohlídku toho mobilního domu. Ale my jsme na tohle velmi dobrá otázka. To je to, řeknu, spíš subjektivní názor. My jsme tohle samozřejmě otestovali a máš pravdu, já ti řeknu, ten průměr nás i docela hezky překvapil, že my jsme udělali testování, kdy ten formulář pro ten katalog, v něm byl samozřejmě povinný e-mail a to byla jediná povinná položka. Ale my jsme k tomu přidali i nepovinnou položku telefon a adresu. A těm lidem to nevadilo. Takže z 10 lidí průměru 7 lidí odevzdalo i telefon. A dává ti smysl, že by si na těch 40%, kteří nedali telefon, spustili jinou e-mailovou sekvenci, jež současně by bylo, dají telefon, máš nějaký bonus? Tohle jsme neudělali, ale napadlo nás to. Je to tam připravený. Přesně jsi to řekl teďka hezky. Tohle se připravuje, protože to jsou zase cenné kontakty. To, že nikdo nedá telefon, tak je to většinou, jak říkal ty, je to subjektivní názor. Neznamená to, že by neměl zájem.
ten mobilní dům. Prostě ho nedáváš, to telefonní číslo. Takže na tohle ty lidi se připravuje potom další sekvence, trošku jiná. Ty propadnou někam jinam a na ně se bude posílat zase trošku jiný kontakt nebo jiný e-mail. Takže jsme ve fázi, že má na něho kontakt a jak ten funnel pokračoval dál, jestli to můžeš prozradit. Z začátku tam právě byl to, co jsi teďka hezky řekl, že na základě toho kontaktu, toho telefonu se volalo těm lidem. To byl ten začátek. A klient z nám přišel právě tady s tím požadavkem, že těch telefonátů je tolik, že to nestíhá, že to potřebuje zautomatizovat, tak aby se těm lidem posílala ta pozvánka do toho showroomu. Takže já se teďka ještě, než se přesunu do toho offlineu, tak v tom onlineu ten člověk dostal tu, a si to představíme, VIP pozvánku. Vypadalo to jako voucher. Takže tam máš datum, čas a potvrzení. Takže ten člověk to ještě tím odkazem vlastně potvrzoval. A když se teďka přesunu, že dejme tomu ten příklad, že ten člověk to schválil, souhlasil, vzal si tu pozvánku a dejme tomu vydal se na cestu na to datum. A teprve tam na tom místě, když přijel, tak se děly ty věci toho prodeje. Takže ten člověk přijel na ten showroom a nechali jsme mu půl hodiny v průměru prázdno, aby se tam v klidu mohl rozhlídnout, aby se na něj netlačilo, aby se podíval dovnitř, aby se podíval okolo, jak to všechno vypadá, co to může v klidu projít s partnerkou. A po půl hodině k němu přistoupil obchodník, kterému jsme vytvořili seznam otázek, například, proč hledáte mobilní dům, jakým způsobem řešíte třeba hypotéku, jestli řešíte rovnou, penězma. Takže ten seznam otázek byl zajímavý, protože jsme chtěli vědět rozdíl, proč lidi nejdou do hypotéky, do třeba paneláku nebo do baráku, ale hledají mobilní dům. A tady díky těmto otázkám jsme potom zjistili, co ty lidi nejvíce zajímá. A prosím tě, nejčastější otázka potom od těch klientů bylo, že se ptali, jestli je to nízkoenergetické a jestli je to kolaudovatelné. A zároveň, jestli je to celoroční. Tady ty tři, řeknu, nadpisy, nebo tři otázky, které ty lidi říkali, tak my jsme potom dávali i rovnou do těch reklam. Takže když jsme optimalizovali zpětně, tak jsme na základě tady těch otázek od těch lidí získali obrovský know-how a informace. A to už jsme byli v offlineu. Takže ten obchodník už tam potom, jak to vyřešil, tak už následovala dál strategie, jestli ten člověk někdo podepsal, jsou takový, že podepsali smlouvu rovnou na místě, že byli rozhodnutý, a některým to opět zase se s nima komunikovalo dál. Už ten obchodník měl vlastně, řeknu, hodně předeřátý kontakty z toho showroomu. Kolik procent z těch návštěvníků, aspoň rámcově, vem si 20 prezentací, kolik z nich tak nějak uzavřelo a měli jste pak připravenou, kromě offline, i nějakou poprodejní uvozovkách sekvencí kontaktování? Tu ti odpovím hnedka na tu poslední otázku. To už jsme neřešili my. Tady ty kontakty, že jsme onlineový hodně, sice ano, pomáháme obchodně offlineu, třeba vytrénovat obchodníka nebo mu pomoci, ale dál už nezasahujeme. Tyhle ty další kontakty už si nechával ten klient a s nima si pracoval podle svého. Takže s nima udržoval kontakt telefonický a osobní s těma lidma. A tam už my jsme nezasahovali. Tak tady bych ti třeba doporučil taky využít IncoMaker, že v podstatě ten obchodník, když udělá si tu zkusku a vidí, že tam prostě neuspěl, tak se vytvořit nějaké prostě poprodejní sekvence, protože ty si vlastně v kartě kontaktu můžeš toho člověka zaškrtnout do nějakého seznamu a on by pak mu rozhodnul ještě ho vrátit do toho onlineu a říct, OK, oni mají problém s hypotékou, jo, nebo ještě nemají pozemek, tak prostě ho zařadíš do nějaké sekvence 5 rad, jak vyřešit hypotéku, nebo kontakt na některé lidi. A zase opět, když on tomu člověku bude volat, tak se může podívat do karty klienta, podívat se, které e-maily otevřel, jak dlouho byl třeba na článcích z blogu a zase je to pro něho příjemnější. Tak jsem si všiml, že vás trápí pořád ta hypotéka. Samozřejmě nebudeme říkat, že ho trackujeme, jako jo, ale bude vidět, jo, že potřebujete v té věci ještě nějak na pomoc. Takže jako tyhle ty nástroje, které doposavat si používal, oproti IncoMakeru byly slepé. IncoMaker otevírá oči těm obchodníkům, jak s tím ještě dál pracovat. A čím hlubší poprodejní sekvence onlineová, tím lepší potom zase následný prodej. Jo, rozumím. Jo, taky. Ale skvělý nápad. Vidíš, kolik tam je prostoru, jo, kam se můžeme dostat s tím IncoMakerem vlastně. Takže nejenom před, ale i potom. Přesně tak. Že ty to můžeš přesunout znova do online. Třeba vezmeš, tomu se říká tak to CLVčko, celoživotní hodnota zákazníka. Jo, že by třeba IncoMaker, a to už je poslední, protože se bavíme o funnel a nebavíme se o e-shopech, ale IncoMaker umuje nastavit strategie, kdy jdeme tomu, hodně nás mají rádi e-shopy s oblečením a zvlášť s dětským oblečením, protože ty třeba na jaře si někdo koupí maminka boty velikosti 27 a IncoMaker je schopen na podzim
vyselektovat ty, kteří koupili na jaře tyhle ty boty velikost 27, aby na podzim si koupili podzimní zimní boty ve velikosti třeba 29 a pošleš jim ten e-mail s tím, že to mají. Kdo to umí takhle segmentovat? Protože Incomaker umí každou položku tím, že má to vlastně to CRM-ko, takže ty si můžeš vyzobat určitou třeba i velikost těch bot, jo, které si natáhneš normálně z toho, co jsi koupil a můžeš s tím fungovat. No. Takže opravdu ta segmentace, personalizace je náročná. Hele, v České republice se nestalo nic. To, co funguje v Americe, kdy za proklik se platí šílené prachy, tak my teď dobíháváme to, co je standardem. Jo? A ty malé e-shopy nebo ty e-shopy, které, nebo strategie třeba nějakých agentur, které prostě jenom jedou tu akvizici, tak přijdou o ty zákazníky, protože tak už to nemůže fungovat. Jo? To nejde. Ne, podle mě to je postavené na té databázi a opakovaném prodeji, protože ten opakovaný prodej, ty víš, že tím Incomakerem je vždycky levnější než akvizice. Vždycky to bude. Ten poměr se udává a i sedí, to je 7x dražší až 10x je nový klient, než ten potom retenční, jo, nebo ten, který se vrací, protože tě už zná, tak ten je vždycky levnější logicky, než získat úplně nového klienta, který nezná tvůj e-shop. Tak máš prostě vůči tomu, nechci říkat odpor, ale to, co neznám, tak od toho dávám ne ruce pryč, ale mám rád známé věci, no proto se ty lidi vracejí. A jestli nemáš postavenou strategii, a není to jenom u e-shopu, je to i u služeb a tak dále, u drahých produktů, které nejsou na e-shopech, třeba i tu likvy, který děláme, tak máš pravdu. Je to postavené na té klientele a na té personalizaci, že ty e-shopy opravdu budou mít potom problém. No, a za mě určitě, pokud tohle to, ale ta akvizice je fakt drahá. A to víme, to v marketingu se ví, to je drahý, ale ty ji taky potřebuješ na tom začátku, ale musíš se dostat do vlastní databáze postupem času. Kdo nebude už v dnešní době, ať si začít, už je podle mě teďka pozdě, no ani ne za 5 minut 12, ale tvoření vlastní databáze, na tom ty firmy přežily všechny krize, podle mě, že měly vlastní databáze. Postavit e-shopy jako poskladat kolo, ale závodit do kopce, z kopce, přehazovat, to je to umění a funnel strategie, jsou tou cestou, kdy ty si vezmeš třeba jenom 5% nejprodávanějších produktů, vytvoříš si na ně funnel cestu a díky tomu budeš prodávat. Jo? Takže proto se o tom bavíme a je vidět, že to funguje jako samostatná funnelová strategie, ale může to fungovat klidně i na jiných e-shopech. Jo, rozhodně, já jsem jedině pro. Mohl bych mít na tebe jednu otázku, to něco jsem si tady poznamenal, něco, co mě zaujalo v tom Incomakeru. Prosím tě, ty jsi mi řekl, že tam mu umí Incomaker vytvořit i one-pageovku. Takže to je nějaký builder vlastní toho Incomakeru, kde já si teďka řeknu příklad, když tak mě pak poupravíš nebo opravíš, mám představu, mám produkt e-shopový, takže mám svůj vlastní, řeknu burákové máslo, ale bez přídavku, myslím tím cukry, čistě přírodní. Jo, to mám udělat. Žádná chemie a já si najdu svůj bestseller a bestseller to bude, řeknu, 300 gramová sklenička toho burákového másla a já teďka vím, že je to bestseller, takže já si můžu udělat jednoduchou one-pageovku v tom Incomakeru, oddělit to a mít to ve stejném stylu, jako mám ve stejných barvách vlastně a udělat si z toho jednoduchý funnel anebo prodejní jednu stránku čistě jenom na tenhle ten a vymazlit si ten jeden produkt. Jo, přesně tak, ale to funguje tak, že vlastně ty prvky, které jsou ty widgety, které přidáváš v rámci e-mailingu, jo, že odpočet času a obrázek a tak, tak si vytvoří v podstatě tu přistávací stránku, vytvoříš si unikátní URL a tu URL pustíš rovnou do reklamy, že nemusíš mít nakoupit doménu, ale že prostě, jo, rozumíš, takže ty si vytvoříš třeba na podobné publikum různé stránky a podle toho si to potom testuješ. Jo, ty produkty, jasně, takže já nemusím vytvářet vlastně komplet celý, ale ono mi to dá na tu URL a je to během chvilky postavený, jasně. Ale další skvělá věc k tomu, to můžeš mít třeba 5 stránek, klidně na 5 produktů různých a dělat celý doma, co víc funguje a co ne. A máš skvělý AB testování na jeden bestseller nebo 3 bestsellery. Klidně. Další skvělá věc. Jo, další je podpořit, zvýšit konverzní poměr. Promiň, hodně to používají agentury, které nemají přístup, že nemůžou zasahovat do e-shopových stránek, blogových stránek, takové ty externí agentury, které si takhle tvoří ty reklamní kampaně a pak si to i zjišťují, co funguje, co nefunguje. My tohle z toho, prosím tě, nemáme problém u e-shopu, ale já ti řeknu, že tohle z toho je problém u korporátů, kterých jsme pár dělali. Jeden korporát tady ještě máme a tam je právě problém jakýkoliv zásah do webu, protože když je matka v Japonsku té firmy,
tak logicky tam je ajťák, který je v Japonsku, takže Japonec. A tady ta dceřinka, ta společnost, má bohužel stopku. Takže my tam musíme vzít úplně nový web a můžeme ho kolikrát, ano, napojit, ale mají tam jakýkoliv, řeknu, ty stopky na zásahy do webu. A to tím schvalovacím procesem. My jsme na to čekali rok. Takže my radši vytvoříme, ale vem si, že ten web ty můžeš postavit v Incomakeru a máš to za nějakou nevím kolik hodin. Ale tady to trvalo, přibližně jsme to postavili celý úplně nový, tak to trvalo asi necelé 2 měsíce a stálo to přibližně 30 až 35 tisíc průměru. Takže ty tady ještě můžeš ušetřit a můžeš si rychle testovat jednotlivé stránky. Nemusíš stavit úplně novou kompletně, s novou doménou a tak dále. Ještě možná poslední věc, když se vrátím k těm domům. Incomaker umí posílat relevantní publika do Facebook Public, na Sklik a Google Ads, takže ty si vlastně v určitém kroku můžeš potom vysegmentovat třeba tu databázi těch lidí, kteří nepřišli na návštěvu. Přes propojením Google Business Manageru si vytvoříš publikum, jo, na Eskliku a tak dále. A nebo naopak, Incomaker No. tím, že je napojený na Facebook, tak si vytvoří vlastně, znáš tu reklamu na Facebooku na lidi, že si musíš ručně tu tabulku vlastně stahovat, teď už samozřejmě nástroje to umí, takže si zase vytvoříš určité reklamy, třeba na to podobné publikum, do Messengeru, někdo ti zadá jenom proklikne, mám zájem o katalog, a jedeš, rozumíš, jo? A už se ten proces napojuje na tu standardní cestu a nemusíš do toho zasahovat. Jo? No, skvělý. Jednoduchý, praktický, ušetření času i peněz a zvýšení konverzního poměru. To je to, co chceš. To je přesně to, co Přesně. chceš a zároveň to potřebuješ jako firma. Máš nějaký ještě dotaz teď na závěr, co bys ještě chtěl třeba dořešit, nebo napadá tě, jak Incomico třeba ještě víc použít, nebo bys si představoval, že by ti to dávalo smysl? Člověče, jenom si to spíš zrekapituluju, abych to pochopil správně. Takže zjednoduším to přes pop-up okna, e-mailový automatizace, personalizace, segmentace. Překvapilo mě i to CRM, že to máte rovnou spojený se CRM, takže to máte v jednom celý balíček. Můžu si tam dělat one-pageovky a zároveň mám jeden nástroj, ve kterém mám vlastně celou strategii funnelovou a můžu si s tím hrát. A zároveň vím, že jsem se to tenkrát za to i koukal. Vypadá to, nechci říkat jednoduše, ale myslím si, že to zvládne člověk, když se tomu sedne a pověnuje se tomu, tak ten majitel toho e-shopu by to měl úplně v klidu zvládnout a určitě máte nějakou podporu technickou, když člověk potřebuje pomoc nebo s čímkoliv říci. Takže zároveň je to i jednoduchý pro ty lidi. Tak Matěj, já myslím, že jsme toho probrali hodně. Já ti Taky děkuji, že myslím. jsi mi pomohl i nahlédnout do té funnel strategie. Já jsem přesvědčen, že e-shopy se toho chytnou. Můžu na závěr se tě prostě zeptat, můžu tě třeba, můžu dát kontakty pod video, ať ti třeba systému dají schůzku, ať tě poradí, nebo jsi přehlcený a prostě nechceš něco, prostě se zapojit ještě, protože máš své projekty, které miluješ. Hele, ne, máme kapacitu, protože my děláme jednu chytrou věc. My, když jsme teďka kapacitně plní klientama, tak my si necháváme na 3 zajímavé projekty vždycky rezervu. Takže to znamená, že když tam přijde něco fakt zajímavého a dobrého, kde můžeme opravdu pomoct a kde to sedne, tady ty funnelové nástroje, protože my jsme zaměření na služby anebo hodně drahé produkty. Takže například značka elektroniky, kde televize stojí třeba 500 000, anebo Tulikivi tady máme, to můžu říct. Ano, jsou to finský kamna, skvělý, který stojí třeba 200, 300 i 500 tisíc. A pak tady máme služby, jako jsou úklidy a tak dále. My ty e-shopy většinou neděláme, protože to bychom nestíhali a my jsme většinou ty služby. Takže kdyby někoho klidně to mohlo zajímat, kontakty dej, můžu poradit, klidně. Můžu poradit, udělat audit účtu, není vůbec problém. A když tam přijde úplně něco zajímavého, tak kapacity máme a vždycky si necháváme 3 kapacity volný na něco opravdu zajímavého, kde víme, že pomůžeme. Takže asi takhle. Tak Matěj, já ti moc děkuji za užitečné informace, protože jsi jakoby dal trošku jiný pohled. Incomaker jako nástroj je nástroj, který se dá použít na různé platformy. Není to jenom e-shopy, Incomaker je nasazený na české tiskové kanceláři, je nasazený na leteckých společnostech, na cestovkách. A právě, že je to výborný nástroj, jak jsme se dívali, i pro takové jako B2B segmenty a jak jakoby vyzobat na základě automatizace obchodní případy. Moc děkuji a těším se zase, že se někdy uvidíme. Ahoj. Ahoj, taky děkuju.